Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dalšího sledování Hvězdných rad. Nyní se zaměříme na období, které je před námi, a je to 11. až 24. listopadu. V pondělí 11., v úterý 12. a ve středu 13. listopadu bude Luna ve znamení Býka. V pondělí je ve své přibývající fázi a je taková pěkná konstelace hvězdná, Slunce je v konjunkci na Merkura. Že to je takový jako příjemný den. A takovým symbolem tohoto dne je motýl. Motýl to je vlastně symbol harmonie, rozvoje, očisty. Děláme vlastně pořádek v sobě i ve svém okolí. A vždycky, když je vlastně Luna ve znamení Býka, tak máme být pozornější na nachlazení, zvláště ti, kdo se do tohoto narodili, do tohoto znamení. Takže taková háklivější oblast je vždycky oblast krku, mandle, štítná žláza, krční páteř. Takže se dobře oblečeme a snažíme se chránit. V úterý 12. listopadu je úplněk ve znamení Býka. A to je prosím ve 14.38. Můžeme si udělat rituál. Bík je znamení zemní, takže se zaměříme na hmotu, materii. Uděláme si rituál, svůj osobní prostor provoníme třeba kadidlem, zapálíme si zelenou nebo oranžovou svíčku a soustředíme své myšlenky na pokrok, rozvoj, na uspořádání našich hmotných statků, na naše materiální potřeby. A v tento den, protože když je úplně, tak je vždycky slunce v opozici na Lunu, tak to je takové náročné. A Luna je v tento den i v opozici na Merkura, takže může dojít k takovým napěťovým stavům, hádkám. Radši se vyhýbáme nějaké konfrontaci s druhými lidmi. A symbolem úterý je zvon, a to je vzestup ženské energie. Vlastně měli bychom hledat naplnění všech našich potřeb, ať již duchovních, duševních nebo fyzických, aby nám bylo fajn a dobře. Středa 13. listopadu je zde zajímavý planetární aspekt, a to je Saturn v sextilu na Merkura. Je to taková touha po dokonalém vyjádření toho, co chceme, co cítíme. A takže můžeme vlastně druhým říci, co je pro nás důležité. A nebudeme přehánět, ale zároveň dokážeme ty věci přesně vyjádřit. A symbolem tohoto dne je zrcadlo. A to je vždycky to, že vlastně vidíme ty situace, ty lidi, náš život v pravém světle, nic se nenamlouváme, nic neskrášlujeme a cítíme se tak opravdu ve své kůži, vidíme věci v jejich opravdové podobě. A můžeme v tyto dny doporučit barvy, jako je zelená, hnědooranžová, z kamenů třeba prehny, což je krásný zelený kámen, anebo karneol, který dodává energii, a zvůní třeba vanilku anebo kadidlo. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. Taky před námi čtvrtek 14. listopadu a pátek 15. listopadu, kdy Luna bude procházet znamením blíženců, což je vzdušné, pohyblivé, přátelské znamení. A po úplňku máme ubývající fázi Luny. Takže dáme pozor na oblasti, jako jsou naše ramena, paže, ale především plicní systém. Takže jsme zase opatrní na nějaké nachlazení a tak dále. Vyhýbáme se určitě v těchto dnech operacím v oblasti právě plic a toho respiračního systému. Ve čtvrtek je takovým symbolem pavouk, což je symbol trochu negativní. A budeme opatrní na vlastně ty negace v našem okolí, na různé manipulace, na soutěžení, srovnávání se s druhými. Raději nic neřešíme a odložíme důležité věci, jestli je to možné, tak na lepší dobu. Pátek je takovým pěkným symbolem orel a to je úspěšný den naopak, takže bychom měli
naplánovat různé schůzky, podpisy smluv, různé obchodní aktivity právě na tento pátek. Z barev můžeme doporučit světle zelenou, světle modrou, z kamenů třeba amazonit nebo třeba chryzopras a z těch vůní třeba mátu a nebo třeba citronovou trávu. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. Je před námi víkend a to je 16. listopadu, sobota a neděle 17. listopadu. A luna je nyní ve znamení raka, ve své ubývající fázi. Takže vlastně ta račí energie vždycky o rodině, domovu, setkávání, takových silných emocí, ale také odpočinku, relaxaci. Můžeme si dopřát, protože luna ubývá, tak i svoje oblíbená jídla, třeba různá sacharidová, sladká teda. Takže v těchto dnech klidně. A měli bychom ale být pozorní na to, abychom si nemili vlasy, protože v této fázi luny vlastně slábnou. V sobotu je takovým symbolem kůň, takže to je dynamický den, kdy chceme, máme odvahu, máme energii, máme plány, chceme nějaké věci prostě zdolat, udělat, zařídit. A v neděli je příjemným symbolem slon Ganéša, kdy tedy se můžeme, to je den, kdy se můžeme dostat do informačního pole a získáváme čisté informace. Můžeme nahlížet do budoucnosti. A takže to je velmi vhodný den pro tyto aktivity. Barvou těchto dnů je modrá, stříbrná, kamenem celestín nebo perly. A z těch vůní bych doporučila vanilku nebo medunku. Živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Jsou před námi 3 dny, kdy je luna ve znamení lva ve své ubíjející fázi. A je to pondělí 18., úterý 19., a středa 20. listopadu. Takže v pondělí je luna v kvadratuře na Urana a Merkura, takže bychom neměli plánovat nějaké opravdu důležité věci, jednání, nějaký zásadní rozhodnutí. Ještě ke všemu je symbolem toho pondělka krokodýl, takže to zase posiluje opravdu tuto negativní nebo těžkou aspektaci planet. Takže se určitě vyhneme nějakým důležitým náročným úkolům pracovním a tak dále, pokud to jde samozřejmě. V úterý toho 19. 11. je vlastně tak, vstupuje planeta energie, expanze, Mars do znamení štíra. A takže se mohou probudit takové bojovnější aspekty naší povahy. Když je luna ve lvu, tak jsme takový opatrnější na naše srdce a cévní systém, příliš, zvláště starší ročníky nezatěžují svoje tělo nějakými přílišnými sportovními aktivitami. Spíše se věnujeme relaxu a tak dále, odpočívání. Je to doba, kdy jsme tvořiví, společenští, doporučuje se taky péče o vlasy, čili navštívit kadeřníka, nechat si vlasy ostříhat, nabarvit, nějakým způsobem oživit prostě nový účest. V pondělí je symbolem pondělka krokodýl a to je, jak jsem říkala již, tak to je prostě ta negace. V úterý je to medvěd a ve středu taky. Po oba tyto dny je yangová silná konfliktní energie. Spolu s tou lunou ve lvu může dojít k různým výměnám názoru, takže se spíš stáhneme a jsme takový, snažíme se být v klidu. Barvy, které bych doporučila, tak to je určitě karmínová nebo bílá, z kamenů třeba granát nebo zirkon a z těch vůní třeba kokos nebo růže, jasmín. Živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná kvalita. A je tu závěr pracovního týdne a to je čtvrtek 21. listopadu a pátek 22. listopadu. Luna je v těchto dnech ve znamení Panny. Je to zemní znamení, takže které si žádá pořádek a dokončování věcí, úklid v sobě i v našem domově.
A měli bychom být určitě pozorní na náš jídelníček a opravdu si vybírat kvalitní jídla a jíst je v menších dávkách. Luna je ve své ubývající fázi, takže úplně omezovat se nemusíme. Ve čtvrtek symbolem tohoto dne je želva, takže se máme zaměřit na takové sklidnění, meditaci, procházku a taky vědomé dýchání, které nám určitě všem hodně prospěje. A v pátek je symbolem žába a to je takový nepříjemný den, říká se mu také bláto, takže zase můžou být nějaké výčitky, manipulace, napětí a je potřeba opravdu se tak usebrat a nic taky moc velkého zásadního neřešit. A z barev k těmto dnům přiřadíme béžovou, bílou, a třeba růžový korál, ozdobíme si nějakým šperkem s růžovým korálem nebo s jaspisem. Z vůní můžeme vybrat třeba meduňku nebo jasmín. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je před námi víkend, sobota a neděle 23. a 24. listopadu. Tyto dny bude Luna procházet znamením vah a bude ve své ubývající fázi. V období Luny ve vahách jsou háklivější naše ledviny, a to především u lidí, kteří se narodili do slunečního znamení vah nebo mají velký vlastně vliv vah, jako třeba ascendent nebo více planet v tomto vzdušném znamení. Učíme se vlastně trpělivosti, diplomacii a opravdu pečujeme o své ledviny, jsme v teple, snažíme se dodržovat pitný režim, v těchto dnech spíše teplejší nápoje, různé čajové nálevy. Dopřejeme si třeba nějakou koupel, naložíme se do vany nebo masáž a určitě se vyhneme, pokud je to možné, operaci v oblasti právě ledvin. V sobotu je takovým symbolem žezlo a to je takový symbol yang, silný symbol vlády, autority. Snažíme se vylaďovat náš střed a to pomocí hudby, meditací, kamenů, amuletů. Jsme v prostředí, které máme rádi a kde se dokážeme uvolnit dokonale. V neděli je krásná konstelace a to je Venuše v konjunkci na Jupitera a to je velmi pozitivní konstelace pro všechny věci, lásky, partnerství. Večer bude Mars v opozici na Uran, takže pozor, zase na hádky, takže je to takový den rozporuplný, tak jako jsou ty váhy, dobré i zlé, vyvažují, tak v tento den budou tyto astrologické aspekty. Krásným symbolem neděle je lotos. Takže to je vhodný den do ponoru do naší duše. Ptáme se a dostáváme jasné odpovědi, hledáme klid a harmonii. A protože je neděle, tak máme čas se uvolnit a udělat si opravdu tu chvíli jenom pro sebe. Z barev bych doporučila fialovou nebo zelenou, z kamenů třeba Amazony anebo Sugily, což je krásný fialový kámen, a zvůní třeba bergamot nebo vanilku a živnou kvalitou těchto dnů je tuk. Milí přátelé, já vám přeji krásné dny, jsou sice podzimní, sychravé a jsou někdy náročné, ale přeji vám, aby se vám dařilo dobře a budu se s vámi těšit nad dalšími hvězdnými radami. Naschledanou.